Kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakreslete na hodinách a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Šárka večeřela v 6 hodin večer. Monika večeřela o dvě hodiny později. V kolik hodin večeřela Monika? Tak jdeme zjišťovat údaje a jdeme je zapisovat. Šárka večeřela v 6 hodin večer. Napíši 6, velká ručička bude na 12, malá ručička bude ukazovat na 6. 6 hodin večer. Já to musím vlastně ale převést na ten večerní čas. Kdyby to bylo 6 hodin, tak tohle není večeře, ale to by byla snídaně. Takže jak je ten večerní odpolední čas? 13, přepneme, 13, 14, 15, 16, 17, 18. To bude spíše lepší nenapsat 6, ale. 18. Čili večeřela v 18 hodin. 18.00. Tak, to byla šárka. Co Monika? Monika večeřela o dvě hodiny později. Co to znamená později? To je více. Takže o dvě více když je to více, musíme přičítat, když dvě, o dvě více, musíme přičítat dvě. Takže i na hodinách. Takhle by to bylo stejně se šárkou a více. O jednu hodinu více, o dvě hodiny více. Kolik je 8 hodin večer? Zkusíme to vypočítat jednoduše. 18 plus 2 Rovná se 20. Takže 8 hodin večer je 20. Jaká byla otázka, v kolik hodin večeřela Monika? Takže odpověď: Monika večeřela ve 20 hodin. Monika, velké M na začátku věty a je to také jméno, Monika. Tam bude tvrdé i. Ne, měkké, monika. Jo, ono je to cizí slovo. Mo. Nika, Monika, to čteme, Monika, tečku nad i, což je to dělala, večeřela. Ve, če, ře, la, no tohle ještě večeřela, není napsaný, to je večerela, to je jak v takže ve, če, -la zemřela ve, kolik jsme to? 20, 20 hodin. Ho, h, o, -h, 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 h, Dí, d a měkké i měkká souhláska je dí, Dí, n, hodin, tečka, tečka. Monika večeřela ve 20 hodin, ale to se mi moc nelíbí. Slovní úloha dobře vypočítaná, ale večeře ve 20 hodin? Večer? Hmm, to teda moc zdravé není. Jak jste na tom vy?